Ahoj, já jsem Makky a vítám vás z dalšího Robloxu s Vendou. A dneska tady máme Nany. Je to jako třeba Piggy, nebo Spider, nebo teďka jsme měli jako tu stonožku, ale jsme tady děti. Strašně extrémní děti. Oho, my můžeme se i plazit, tady budeme něco potřebovat. Že Makky, já dítě nejsem. Ty nejsi do prčic. A máme tady chluvu, která nás nahání, že jo? Nevím, co absolutně máme dělat, jo? Ano, a... prosím, nevím. Někoho jsem zabil. Jo, aha, to zvou ty děti. A ono je možný, že nejspíš asi to dítě, jakože když zařve, takže mě to právě stanne. Jo, aha, myslím. To je zajímavý, takže jakoby já evidentně jako ta chůvička nemám rád jako řev malých dětí. Jasný. A tady potřebujeme asi nějaký no jo, hele, hrajeme to poprvé, tak to musíme trošku... Ježíš, má zase zařval, Kriste! Trošku to musíme tady prozkoumat. Ano. A... Já jsem teda už jako docela dost lidí pozabíjel, no. Jo. Já vůbec nevím, na co tady... Jo, tady potřebuji nějakou fusku, nebo benzín, nebo baterii, nebo něco takového. Tady potřebujeme co? Ty krása, to jsou zvuky, ty městě úplně už bolej uši teda, ne? To tam je blbý, že tam není nakreslení, co potřebuješ. No ona to je vždycky napsaný, když k tomu přijdeš, tak já tady vždycky vidím, když k tomu přijdeš, tak jakoby tam vidíš, no. Jo, tohle možná bude exit obecně, ale nic tam není napsaný. Exit? Takže když jsi u exitu... Já... Makky! Kam jsi šla? Kde seš? Tamhle je, prosím, to je Venda, naše chůva, která je celá od krve. Kde seš? Miminko, pojď sem. Nana, pupu. Nana, hej, nejsem slepice nebo něco takového. Makky. No? Haminy, papiny, pojď. Dostaneš na papáno. Nechci. Dostaneš mlíčko, jsi poslední, víš o tom? Ne. Dostaneš mlíčko, pojď. Tak si dáme fotku. Já už jsem si udělal fotku. I v tomhle? No, ne. No, tak proč si dát fotku? No, ale já tam nemůžu odtamtuč. Já tam nemůžu si udělat nic fotku. Pojď, ne? Kam? Jaha, a ty ježišmarja. Pojď. A já teďka třeba řvát nemůžu. Já můžu jenom fláknout asi. Ježiš, no to je hnus. Já jsem si žádnou fotku neudělal, ale jsem tam stál, no. Nevadí, ale ty, když někoho vlastně zabiješ, tak se mu ukáže vlastně ten pohled a je to jako jumpscare. Jo, jasně, rozumím. V tom stylu. Takže... Velmi dobré. Jinak by the way, ty za $250 nebo Robuxů asi si můžeš hrát jako za tvýho avatara místo dítě. $1, to co máš, ty to dostáváš za tu hru. Já jsem teďka získala 15. Ale jasně, tady máš buy Game Pass a to je za 600 Robuxů, no tak to ne, no. Tady, jako jsou tady fakt divně třeba kuchař, jo, tady nebo student. Upír, tady ne, druhý upír, to je celkem sexy. Zajímavý. Hrem, OK. Jsme dítě. Jo, toto je ta škola? Je, vade po nás, vypadni. Už mám, zařval někdo. The first door. Tak, jde to za mnou nebo ne? Nevím. Já jsem získal nějaký uránium. Do prčic, já jsem se sekla. Že sekla? Dobrý, v pohodě. Jo? Nebo začínám utíkat. Musím říct, že celkem se mi líbí to, že evidentně, že když tu věc sebereš, tak se ti dá jenom do inventáře, ale jakoby automaticky tam jako ještě zůstane, že kdyby to třeba někoho buglo, tak jakoby prostě ti ta věc jako zůstane, jo? Víš, jak to myslím, jako, že to může vzít i druhej, no. Jo, tak to je dobrý. A udělat vlastně ten quest. Aha. Takže každý máme, vidíš, že to máme oba, no. Tady nějaká karta. Já jsem si vzal blue kartu a tady ještě tak nějaká, ne, to nic jiného. Já mám kartu modrou, takže ještě to uranium, teda je toho tady celkem dost, ale kam to uranium musíme dát? To bude asi někde vlevo, bych řekl. Protože tam na té druhé straně tam je taky jenom uranium. Dobře, tady hlavně pozor, počkej, ty si pozor, tam je pozor! No, Jde za tebou, jde za tebou. Já jsem zdrhnul někudy jinudy, to obcházím. Modrá karta, vidím. Aha. Já mám modrou kartu, no a mám jak se tomu říká, páčidlo jsem získal. Jako zajímavý. On tam je zrovna, on tam čeká, co? Já tě nemůžu spektatit. Kurňa! Jo, už tě vidím, už tě vidím, už tě vidím. On jo, tam čeká, no, je on, já jsem tam chtěla totiž zalíst do šachty, ale on tam měl nějakou pastičku. No jasně. Já mečko takhle zdrhnu. Doufám. Jo, jo, zdrhnul jsem. A ještě potřebuji nějaký červený dveře otevřít, ale to vůbec nevím jak, protože teď to teda sice někdo otevřel. Aha. Ale co dál? Já jako tady něco, ještě mám něco sebrat. Sem možná musí to uránium, ne? Jo, uránium. 4 uránia. Mhm, tak proto jich tam je víc. Jo, přesně tak. 4, to je tak docela dost toho je, no. Nech mě bejt, nech mě bejt. Hele, už mu jdu zdrhnout. A teďka by se tam objevil. A ne, neobjevil, jo, neví o mě. Dobrý, dobrý, je to v pohodě. Ale já musím dělat tím pádem všechno tu uránium tam dodat sám, ježišmarja. No, tak to ti nezávidím upřímně. No, to bude tak na dlouho. Tak aspoň víme, že tady... No, jak to, že počkej, umřela? Co? No že... Jak to říct? On to evidentně leftnul. Jo, aha, ježiš, to bylo divný. Jak najednou. Nady umřela. Takže, teď mi jenom počkej, teď se, já nevím, jsi mi podle mě otevřeli úplně kompletně všechno? Možná jo. Tady je druhý exit, prej. Ne, já potřebuji tu kartu, ježíš, má, no, tak já to dodělat, no. Ok, tak to dodělej a uvidíme, jaká bude mapa, nebo jestli asi bude to stejný, nevím, řekla bych. Tak Makky, máme mapu, která se jmenuje barák, jakože house. Jo, takže v domě konečně, že bychom byli opravdoví jako děti z baráku. Asi jo, vypadá to na to, ale vzal jsem si nějaký růžovou. Ne, já jsem chtěla, aby jsme, hele, není tohleto mapa. Ne, je to trošku podobný, ale trochu mi to, jo, tady potřebujeme červený klíč. Z flash drive, tady máme jako flashku. Flashku si vezmu taky, kdyby náhodou, nikdy nevíš. Přesně tak. Tady je nějaký červený klíč. Klíč je nahoru po schodech. OK. To já tam asi skočím, teď potom ten crowbar. Dobře, tak mám ten červený klíč nahoru po schodech, říkáš? Aha, aha. Aha, tak Nany, už já jsem mrtvá, protože to asi někdo lívnul, tak jej, zrovna jsme se sem dostali. Mám flašku. To je fakt divný. 6997, tak jdem dolů. Jo, a nevím, kam to máme dát. Sám, kolik to bylo? 6997, viď? Jo. 6997. Otevřený. Main key. O, paráda, tak můžeme otevřít dveře. To bylo celkem jednoduchý, teda ne, že ne? To bylo všechno. No není ještě, jo, teď už jo. Tada! Musí to pade. Kam jsi zalez? No do dveří, ne? Ježiš, takový pidi dveře, já čekám na nějaký jako honosný dveře prostě a pak... Dobře. Nic. Dobře, mhm. Tak nevadí, no tak třeba snad ta další hra bude lepší. Máme tady další a teďka jsme jak ve školce. Jo, to vypadá tak. Hustý, vypadá hele, já rovnou vezmu páčidlo a rovnou odfláknu ten exit, aby tam nebyly ty chainy, nebo co to je. Aha. Hele, tady budeme potřebovat nějakou baterku. Jo, takže to musíme někde najít vevnitř. A to hustý ta školka. To byla pěkně. Tady potřebujeme main klíč, jasný. No tady jsou velký dveře. Nany. Jo, konečně, viď? Modrý klíč budem potřebovat. Zalezem třeba sem, že? Nevím, co tady tam je. Jsem já. Jo, aha, ale tady nic není. Tak to já teda nevím, kde máme sebrat modrý klíč. Tak to je v řeti. No to já taky ne, ty vako. Tady já nic není. Ještě jedním směrem jsem ještě šel. Jo, možná tam, kde byla ta hele, tady jsou ještě dveře. Já, tam, kde byla ona, tak já jsem tam teďko šel, jakoby, a ono to je docela daleko, jo. Tady jsou třeba záchodky. Já mám klíč modrej. Modrý klíč, jo. Já tady zalejzám do něčeho. A třeba tady něco taky bude. OK, není. Dobře, já teda tak už jdu s modrým klíčem a běžím. Tím pádem ty jsi šel na tu druhou stranu. Jo, už tě vidím. Nany, pojď na druhou stranu, na druhou stranu. Kurňa, já jsem chtěl zařvat. Dobře, tak no, já jsem zařval jenom v lobíčku, chápeš to? Tak já na prd, že jsem zařval v lobíčku jenom. No jenže od té Nany se odsaď nedostanem. Zkus zařvat. Bohužel, podle mě. Ne. Tak to je celkem těžký, ne že ne, jakože zakřičet včas a navíc tam nebylo kam utíct. Máme tady teda opět nemocnici? Jo, jo, nemocnice. Mám zelený klíč. Už je na začátek? No, on je hned na začátku. A hned už tady je, že ona nej, a já nevím, kam ten zelený klíč patří. Jo, já taky nevím. Váde za náma zrovna, to si až legraci, ne? Otevři teda Rosto nějakýho doktora, ale potřebuje kafe. Hustý. Okay. Já půjdu asi tím směrem, kam, kde odešla ona, protože tam, ano, potřebujeme zelený klíč. Typuju, že ven neumřel. Jo, ale úplně blbě, já jsem zařval, ale já blbec jsem šel k ní, že jo. Já jsem čekal, že když je nějak jako stanutá, tak jako, že můžu má kolem ní chodit jak chci a bohužel ne. Do prčic, já ho probudím. O můj bože, no to je... Víte co, nemám na to náladu. Nervy, viď? Jo. Ale byli jsme blízko. Jak to říct, jo. Probudila jsem doktora, to bylo důležitý, určitě to byl strašně důležitý krok a já to tady ukončím, protože, jak to říct, nám to fakt vůbec nejde. Pokud v tom někdo jste fakt dobrý, tak mi to zkuste napsat do komentářů a jestli jste to dohráli jako v cajku. A my se uvidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.